Tradiční výšlap v okolí města Bochova měl letos posunutý termín. V tom prvním nepřálo počasí, a tak se turisté vydali na cestu o týden později. V sobotu 24. května se uskutečnila kvůli počasí odložená tradiční akce Šlapání Bochovském. Start byl u místního kulturního domu, který právě prochází rekonstrukcí. Chceme, aby lidi, kteří v Bochově žijí, aby poznali své blízké okolí, protože většina obyvatel zná různé destinace turistické, ale okolí vlastního bydliště téměř neznají. Okolo 120 lidí se vydalo na jednotlivé trasy. Ty měřily pro pěší 5 a 10 kilometrů a 30 kilometrů pro cyklisty. Menší návštěvu lze přičíst na vrub proměnlivému počasí. Nejasné vyhlídky některé lidi odradily, ale ti, co se na trasu vydali, mohli být spokojeni. Šli jsme z Bochova do Těšetic takovou cestou, která není příliš používaná, a pohledy, myslím tím na Bochov, mohli lidi spatřit, které normálně neznají, protože jsou zvyklí chodit úplně jinými cestami než tentokrát. Pětikilometrová trasa vedla kolem krásného rybníka a Haďáku, ale cyklisté se podívali až do Činova nebo Javorné. Cestou se mohl každý pokochat rozkvetlými loukami, vodními plochami nebo zajímavými zákoutími bochovského okolí. Zúčastně se mohli všichni od dětí až po dospělé, akorát vzhledem k povaze povrchu trasy, tak jsme nedoporučovali návštěvu malých dětí v kočárcích. Šel jsem 10 kilometrů, nebyla to jednoduchá trasa, protože docela se oteplilo a nejsem zvyklý chodit, takže mi to dalo trošku zabrat. Postupně do cíle docházely skupinky pěších i cyklistů. Každý účastník dostal pamětní list s vyznačeným údajem o délce absolvované trati. Pořadatelé připravili malé občerstvení spojené s opékáním buřtů.